Hello. Doufejme, že není nikdo, kdo by tohle číslo neznal. A doufejme taky, že každý ví, k čemu se používá. Už jste ale někdy přemýšleli nad tím, proč má tísňová linka zrovna číslo 112? Proč to není třeba 123 nebo 666? A proč jsou vlastně všechny tísňové linky tříčíselné, když rychlejší by bylo vytočit jedno číslo? První tísňové číslo, které začalo fungovat v Londýně v roce 1937, muselo splňovat dva základní principy, jež vydržely dodnes. Číslo muselo být jednak snadno zapamatovatelné a jednak snadno vytočitelné na tehdejších telefonech v nepříznivých podmínkách. Třeba v kouři. A tak padla volba na 999. Jednočíselnou tísňovou linku neumožňovala tehdejší technologie. Pokud by tísňové číslo byla například devítka, znamenalo by to, že v síti by nemohlo existovat žádné další číslo začínající devítkou. Vytočení devítky by vás totiž okamžitě spojilo s operátorem tísňové linky. Tři čísla za sebou navíc výrazně eliminovala možnost náhodného vytočení, které dvojčíselná kombinace dostatečně nezaručovala. Možná vás teď napadá, proč byla zvolena kombinace devítek, a ne třeba jedniček nebo nul, které je snazší na číselníku poslepu najít. No, nula byla rezervovaná pro komunikaci s operátorem a jedničky mohly být náhodně vytáčeny dráty, které o sebe cinkaly v silném větru. Devítku šlo navíc například oproti dvojce jednoduše najít poslepu díky zarážce na číselníku. Když se v roce 1972 plánovala společná evropská tísňová linka, byla situace poněkud odlišná. Jednak se na trhu začaly objevovat tlačítkové telefony a jednak byly, zvláště v Německu, velmi oblíbené zámky na tehdejší ještě hojně rozšířené rotační číselníky. Tyto zámky zabraňovaly neoprávněnému volání meziměstských a mezistátních hovorů a většinou se umisťovaly na číslo 3, takže bylo možné vytočit jen čísla začínající jedničkou nebo dvojkou. S tímto omezením a taky s přihlédnutím na snadnou vytočitelnost na tlačítkovém telefonu přicházely v úvahu v podstatě tři možnosti. Kombinace tří po sobě jdoucích číslic byla vyřazena kvůli možnosti náhodného vytočení. A ze dvou zbylých pak padla volba na 112. A tak je tady. Číslo, které musí znát každý. A i když voláním na 112 nikdy chybu neuděláte, měli byste raději volat přímo jednotlivým složkám integrovaného záchranného systému. 150 jsou hasiči a pamatovat si je můžete podle toho, že nula vypadá jako nádrž na vodu. 155 vás spojí se záchrankou a už to nikdy nespletete, protože pětka připomíná invalidní vozík. A 158 je policie. Jejichž osmička se podobá poutům. 112 pak volejte v případě, že se dostanete do potíží v jiných státech Evropské unie. Přesně k tomuto účelu totiž bylo jednotné evropské číslo tísňového volání vymyšleno. Kromě místního jazyka totiž operátoři ovládají minimálně angličtinu. A tak máte větší šanci se s nimi domluvit. A při volání se navíc automaticky odešle vaše poloha, takže se k vám může dostat pomoc i bez toho, abyste věděli, kde přesně jste. A pokud si nejste schopni zapamatovat žádná čísla nebo chcete záchranářům jejich práci ještě více usnadnit, doporučujeme si nainstalovat aplikaci Záchranka. Aplikace funguje nejen na celém našem území, ale i v Rakousku, Maďarsku a ve Slovenských horách. Kromě přivolání záchrany aplikace poradí také s první pomocí, doručí upozornění a další užitečné informace, které vám nebo někomu jinému mohou zachránit život. Tak žijte dlouho a blaze a nezapomeňte nám dát odběr, zvoneček a u dalšího dílu What the Fact už příští pondělí na viděnou.